Tak jo, tak pokus číslo 2, snad se to tentokrát vydaří. Než teda začnu, mám nějakých 895 zubů. Vím, že potřebuju, aby mi prostě nějakých 195, 200 zbylo. Víc jak 700 by se na tu jednu kopku nemělo utratit. Jinak to prostě do konce eventu bez diamantů nevíde, no. Takže jo, tady tohle to byl bohužel neúspěšný pokus nahrávání z dnešního rána. Ten jsem odklikal bez zubů. Ten vyšel zrovna, že potřebuju balíček vlkodlaků, který osloní upíry. To, co vám to tady napíše, vždycky prostě berete, je to nejvýhodnější, s čím můžete hrát. Takže já si vybírám vlkodlaky. A jdu začít ty kopky. Tak, tady vidíte, máte 14 životů, soupeř má 1. Tady máte nějaký tutoriál, vidíte, jaká jednotka je silná na jakou, což to uvidíme v průběhu. Zavírám. Tady máte váš balíček karet. Jsou to všechny karty, které si během toho postupu jakoby můžete nějakým způsobem vylosovat. Asi jako nemá smysl nějak zkoumat, vždycky je to prostě náhodně, nedá se to nějak ovlivnit, co tam máte. Takže tak. Tak, teďka máme naši podporu, nějaký vlk, co má útok 3 a 4, plus 2 proti upírům. My bojujeme proti upírskému balíčku teďka, takže jasný. Ten vlk dokáže tohle z toho netopíra zrakvit prostě teď za 5 až 6 životů. Tohle se přičítá, protože upír, jo, tady ten bonus prostě proti upírům funguje. Netopír má bonus proti zombíkům. Kdyby tohle byl zombík, ta lepka, co je tady, byla tady na té kartě, tak nám ten netopír ublíží za 2 až 4, teďka nám ublíží za 1 až 3. Každopádně, první věc, tato karta je na toho netopíra zbytečně silná. Jo. Boss bude 100% upír, protože jdeme proti upírskému balíčku, takže tohle z toho vlka asi pošetříme. Jíznu si znova, podívám se, co tam budu mít. Ale je tu kočka. Tady je další netopír, který má bonus proti zombíkovi. Tohle ten symbol, to jsou čarodějnice, ty jsou neutrální, ty nemají prostě žádný bonus proti nim a žádný bonus nemají proti nikomu. Černá kočka je takový trošku mrzák, úplně ideální stav. Víme, že ho zabijeme na 1 ránu, jo, má 1 život. A tohle to nebude fungovat, takže beru prostě kočku, to do začátku to je ideální stav. Tak a teď tohle z toho zabijeme, to je jasný. A já můžu očekávat, že mi dá 1 až 3 poškození, při nejhorším zůstanu s 11 životama. Dávám boj. Je mrtvej a sebral mi 1 život. Ideální stav. Jedu dál. Mám tady zase docela silného vlka, co má bonus proti upírům. Tak já mám zase škoda si tu kartu, která dá prostě upírovi za 7 až 8 damage plácat na netopíra, co má 2 životy, takže se podívám, co tam mám. Tak. Tak, tohle to ne. Protože teoreticky bychom ho zabili, je to slabá karta, ale bonus proti vlkodlakům, což tohle to není. Takže jistota, že bychom ho úplně sejmuli, tu vlastně není. Ale hlavně je to zombík, takže ten netopír by nás flákl s tím bonusem za 2 až 5. Nechci. Ideální stav je tohle štěně, který má plus 1 bonus proti upírům. Takže poškození tady tomu netopírovi bude 2 až 4. Znamená, že ho 100% sejmeme. Beru si tady tohle štěně. Bojuju. Můžu očekávat, že dostanu za 3 kousanec. Já jsem za 2. Je to pět. Tak. No.
Máme balíček vlkodlakům, ten má bonus proti vlkodlakům, takže asi nebudu riskovat, že tam nějakýho vytáhnu. Použijeme tuhle čarodějnici, která má 4 až 6, on má 3 životy. 100% ho zabijem, on mi dá 2 až 3. Tohle se nevztahuje tady na to, takže 2 až 3 damage můžu očekávat do něj. Zase 2. Tak. Tohle je krámek, vždycky po pár střetech, po 2 se do něj dostanete a můžete si vybrat 1 až 3 karty. V tomhle případě jsou ty karty strašně na prd, jo? Kromě Frenzy. Frenzy je vynikající. Jeden vlastní život obětujete, nepřítel na sebe zaútočí 2krát vlastní silou. To chci, je zadáčo. Teď bych si mohl koupit za 50 zubů ještě další, ale tohle se nevyplatí. A tohle je taky k ničemu, takže na Madness a Heal kašlu. Odcházím z Frenzy a jdu dál. Tak, tohle je boj, který úplně podstoupit nechcem. Vlk má docela poškození a 3 proti upírům. Může mě fláknout za 3 až vlastně 7 na 1 ránu, protože mám upíra. Upír má ještě damage nic moc a bonus proti zombíkům. S tím vůbec jako nebudeme s tím bojem počítat. Frenzy šetřím na bose. Tady bychom ho napadli tím samým a mám tu vlastně 2krát to samý. Tím, že ten má 2 až 4 a ten má 2 až 3. Ani v jednom případě ho nezabijem. Mohl bych si teoreticky líznout znova, ale tohle z toho budeme muset odehrát na 2 karty. Takže beru toho slabšího, co má ten menší útok. Bonus proti upírům, ten hold obětujem. Beru si tady toho. Rovnou vidím, že mi chybí 5 životů. Ve 45 zubů, přesně 5 doplním. Máme plno. Dávám boj, on mě flákne maximálně za 4. Jemu zůstanou buď 3 nebo 2. Tak, tak přesně tohle jsem nepotřeboval. Cold Hand. Docela slabá karta, která ovšem s tím bonusem proti těm vlkodlakům mu dá 2 až 4. To znamená, že bychom ho mohli s 2/3 šancí asi zabít i. Bonus tady toho vlkodlaka se na to nevztahuje. Takže to zkusíme risknout, vyberu si tady to. A zkusíme, co mu to udělá. No, při nejhorším mu zbyde 1 život. Při troši štěstí. A dopadlo to dobře. Pánky. Tak, začíná přituhovat, už jsme v 5. patře, jakoby z 11, ty potvory budou čím dál tím silnější. Netopejr, bonus koukám proti zombíkům, není špatný. Já si zase obnovím zdraví, takže ho můžeme fláknout za 2 až 3. No, nebudu to zkoušet na 1 kartu, tyhle ty slabší karty je třeba prostě sdělat zavčasu, takže ho zkusím porazit na 2 karty. Máme boj. Za 2, nic moc. Vlček, bonus sice proti pírům, no nechceme, protože jo, by teďka nás fláknou za 4 až 6. Má bonus proti vlkodlakům, vlkodlaka nechcem. To dáme. Nic, no, tak to je zrovna na prd. Můžeme ho teoreticky udolat Frenzy. Zkusíme. Když používáte tyhle speciální karty, tohle nefunguje. Prostě bude jenom stát a bude čekat, až se zabije. Teďka se za 1 můj život si dá